ještě pár jedné rebuté si žetony a tady poslední bolší stát. Bratři Extreme, 70 korun, Honza Zvára, Kopečková, Bout, Letohrad, 2015. To byl Extreme. Cestující tady jízdy nám skončila, máme tady konec jízdy, další nový večer. Ubujte si jízdenky, kde vás vyvoláme na Taxi Extreme. Sobotní parádní adrenalinové jízdy pro vás jeden, následejte, nová jízda si jde.